Zdarec lidi, rád vás zase vím a chci vás přivítat u nový mobilní ochutnávky ze hry Run Sausage Run, já jsem Magician. A dlouho tady nebyla taková pohodová mobilní ochutnávka, tak jsem si řekl, že tady ta je nejvíc v trendy, si myslím. Naschvál jsem zvědavej, kdo z vás jí hraje, protože má opravdu strašně dobrý ohlasy. Je to něco mezi Subway Surfers a nebo třeba Jackpot Joyride, tak je to vlastně tady na ten podobný způsob. Sami uvidíte ve hře, jen bych chtěl zmínit, že jsem tady to hrál už na Androidu, ale rozhodl jsem se pro lepší kvalitu a tak jsem se rozhodl to natočit právě na iPhoneu, takže tady nemám různý skiny, ale to si myslím, že za těch třeba 10-15 minut, co to tady zahraju, takže nějaký získáme a všechno vám to ukážu. Já tuším, že mám na tom Androidu, už mám nějakýho ninju tam, mám tam kostlivce párka, mám tam opečenýho párka, mám tam slaninu dokonce, ale pojďme se dostat k tomu hlavnímu tomu gameplay, nebo tomu vlastně, jak se to hraje, je to naprosto jednoduchý. Vlastně ta klobáska vám, wow, tady to jsem tady ještě neměl. Lol, to jsem na Androidu normálně neměl ještě tady to. To jsem se jako utopil, jo. Ty krásu, tak já se tady považuji za nějakýho profíka. Jinak rekord můj je 111, tak jsem zvědavý, jestli to dneska překonáme. Každopádně, lol, co to bylo to nádobí, to jsem ještě tam neměl. Ty krásu, no nic, je to jednoduchý, prostě panáček vám běží sám, nebo klobáska, párek vám běží takhle sám, nebo chodí, a tady to jsem podělal. Jakmile tam jsou tady ty kolečka, tak musím prostě zrychlit a zrychlíte tak, že právě, hele, už se mi otevřel zombík. Vidíte, já jsem vám říkal, že ono to je jednoduchý. Jinak je tady dost reklam, jsem zvědavý, jak to je tady na iPhoneu, jestli jich bude tady taky dost, ale reklamy to opravdu narušují. Jo, už jsem zombí párek, už jsem zombí párek. No a tím vlastně, že dáte prst na displej, tak ono vám takhle zrychlí a zakloní se, tím párem můžete uhnout i nějakým překážkám, a to je vlastně celá jakoby tady ta hratelnost, takže jak říkám, je to, o, teď jsem málem uhořil, je to naprosto jednoduchý a teď jsem to podělal. Lidi, já bych se měl soustředit, tady to jsou takový ty hry, u kterých se blbě mluví, blbě se mluví, blbě se to natáčí, ale to je prostě hold nevýhoda nás youtuberů, protože teď jsem měl třeba zase zrychlit a ono mě to zase zabije a já zase nedávám pozor. Nebojte, dneska můj cíl překonat těch 111, no to mám na Androidu. Ne, ani Apple není výjimkou, jsou tady taky reklamy, takže omlouvám se za takový postižený střihy, možná jich tady bude v tomhle díle víc, uvidíme. Za jak dlouho se nám dostaví, nebo podaří překonat rekord 111, ale myslím si, že by to nemělo dlouho trvat. Já se do toho dostanu, ale takový to, ten první, a zmrzlý, všechno zmrzlý, rychle, utíkej, teď musíte rychle utíkat, ale musíte vědět taky, kdy se máte zastavit. Třeba tady u plamínku, wow, tak to bylo jen tak, to bylo jen tak, a zase zmrzlý, ježišmarja, tak jestli to takhle půjde dál, tak to překonáme hned. Tak to překonáme hned, ještě tady přeběhnu a tady už zase klíde quick run. Super, a máme bulky, yes! Ne, už jsem o ně přišel. To je takový, dalo by se říct, život navíc, ty bulky. Protože oni vás zachrání, ježišmarja. Ježišmarja, to je úplně, o, máme bulky! Ne, teď mi uhořej, do prčic. Ne, tam byla voda, no tak to jsem taky nevěděl. To jsem taky nevěděl, že když tam jde, lol. No jo, no, chybama se člověk učí. Řekl bych, že je to trošku, ještě na mě napadá dost podobná hra tomu Geometry Dash, ale myslím si, že tady to je víc takový v pohodě, protože při tom Geometry Dash tam chytám opravdu nervy, ale než to tady, když mě to zabije, tak mě to spíš tak jako potěší. A teď jsem malinký, ale to není taková výhoda. Můžete se i zvětšit a těch perků je tady mnohem víc, ale já jsem narazil zadním jenom tady na ty. Tak a tady je voda? Ne, tady ne. Jenom když je ten dlouhý dřez, tak tam bude ta voda. Chápu to. Tak tohle můžu proběhnout, tohle taky ještě stínu proběhnout. Tady si můžu klidně tady o to zastavit. Aj takhle, kočka! Lol, tam, ježišmarja, teď jsem to proběhl. Ježiš, o, ty kráso! Dobrý, pořád máme dva životy, lidi, protože máme ty bulky na sobě. Ty nás chráněj, ale tady se zvětšíme. A tady je průser, dobře jsem to udělal. Ne, rychle, bouchni, super, plamínek, dobrý. Lol, teď jsem na to dobře, lidi, mám dva životy. Kočka, teď nevím, teď mě podle mě trefilo, ale tak to je jedno, žijeme. Žijeme a rekord 100 bodů překonaných. No dobře, 111 lidí, tak už jsem to... To bylo co za hák? To jsem ani vůbec nepostřehl, tady to můžu rychle přeběhnout. Rychle můžu opět. Ježmara, plamínky a teď jsem zvětšený. Ne, ty kráso, tady nevím, co jsem měl dělat. Viking, máme vikinga, tak ho hned použijem. 139, můj rekord.
Jsem zvědavý, jaký rekord máte vy. Každopádně pojďme si ještě teda ukázat. Tady toho ninju mám, tady vidíme ty převleky vlastně toho párečka. Ty naší klobásky. Máme tady zombie ninju, myslím, že už mám. A jinak oni si můžete, mám pocit za tady ty, za tu měnu herní, co vidíte vpravo nahoře, tak si to můžete koupit, takže ono není jako problém si získat třeba právě tady hotdoga, anebo třeba tady rytíře, takže ono to není vůbec žádný problém. A ještě se podíváme na samotný ty převleky, jo, to je takhle. Jo, jasný, jasný. A tady vlastně máte i nějaký, jestli chcete být třeba Bratwurst, nebo vlastně různý jakoby druhy celkově těch párků, no. Že ten párek bude trošku jiný, ale bude mít, už máme vikingský. Lol, dobře mi. Já jsem dlouho, jakoby musím se přiznat, že jsem dlouho netočil žádný mobilní ochutnávky, já jsem úplně na to koukal a točil jsem spíš takový, co už jsem točil, co už znáte. A třeba mobilní ochutnávka podle mě naposled byla podle mě Rules of Survival nebo jedna tady z těch dvou. Nejsem si teď jistý, nechci kecat, ale pak jsem ty hry, protože se vám líbily, tak jsem je hrál pak častěji. To si myslím, že tady u toho nehrozí, že to je spíš právě taková. Ach jo. Že to je právě spíš taková blbost, jenom kterou bych vám chtěl ukázat a spíš právě mě zajímá, kdo z vás jí hraje, protože to je opravdu jako oddychovka. A myslím si, že to je dobrá oddychovka. Já si vždycky říkám tady u těch her, že tady ty hry mají třeba přes milion stažení a právě si vždycky říkám, ty, že mě něco takového nenapadlo mě. Prostě vymyslet nějakou takovouhle v úvozovkách blbost, ale je zábavná, takže mě tady to prostě netrkne přece jenom, když tolik času prokrastinu, takže mě něco za tu dobu netrklo mě, že bych něco takového vymyslel. No, to je jedno. Jo, tady jsem vůbec nevěděl, tam kdyby tekla voda, tak jsem v čudu. Tady to mě snad ještě nikdy nezabilo. Kočka. Ta vůbec nevím, jak by mě měla trefit ta kočka. Ta tam sice chmátne, vždycky přeze mě prolítne. Tak, ale vůbec nevím, jak to mám udělat. Vůbec nevím, ale tak to je jedno, ještě mě ani jednou nezabila, takže to je v pohodě. Tady to je taky. Tak ten hák, já ten hák vždycky přehlídnu. Vyhl jsem se tomu, paráda. Hele, tady jsem minule umřel, jak jsem mi to tam rozplácli, ne? Viděli jste to, tam zelený flek na zemi. Zelený flíček. Lol. Tak, bacha, to nešlo. Protože sami jste viděli, že já jsem to musel sebrat, tím pádem jsem se zvětšil a tím pádem mě to muselo, že ho proříznout. Nevím, každopádně, ano, uvádli jste dobře. Teď mě to poprvé zabilo na kostičky. No do videa jsem to musel lidi udělat. Ale to jsem chtěl říct. Chtěl jsem říct to, že nevím, nejsem si jistý s tím, jestli po každý to jde udělat. Že kolikrát třeba najedete na nějaký blbej level, kde prostě takhle skončíte, kde ty perky jsou takhle nahozený, že vy nemáte šanci to jinak než neudělat. Nevím, no. Můžete mi dát vědět, každopádně jsem zvědavý na ty vaše. To kdyby šlo dolů, tak jsem tu. Ej, tady to musím rychle, já mám bůlky. Yes, musím si jich vážit. Ale tady je tady ten drát, tak poprvé jsem ho viděl včas. Wow, to bylo kousek. Ale asi jo, asi to je rozhodně udělaný, takže to je všechno udělat, protože ono jde i přece jenom o to, když tady za tou překážkou teď rychle zpomalím. Lol. Tak už se to vlastně odvíjí na tu další překážku, takže musíte si dávat opravdu majzla a hned za tou překážkou asi nejlepší zpomalit, no. Protože, no ale zase když tady, je to těžký lidi, je to věda, ono se to zdá, že to je jednoduchá hra, ale není. Já jsem strašně zvědavý na ty vaše rekordy, doufám, že mi tam nebudete nákecat a že se tam můžeme o tom pobavit. Rád bych někoho obdivoval, kdo má třeba přes tisícovku, jsem si jistý, že to možný rozhodně je. Ale i možný je, neprošel jsem s tím hotdogem, škoda. Tak, co tady bude, dlouho tady, wow. Ty kráso, teď mi to málem uřízlo, rychle, překonaný rekord, je to tam, a mám bůlky, nazdar. Ty kráso, to je škoda, to je, dělej, wow, teď jsem myslel, že umřu. Tak, yes, rychle, dáme přes 200, wow, lidi, teď jsem na, wow, máme bůlky, dobrý, teď jsem myslel, že jsem trošku zrychlil, wow, ty kráso, rychle, musím se uklidnit, wow, rychle, zmrazený všechno, dělej, yes, lidi, 200, je to tam, jo, teď mi to málem uřízlo hlavu, jsem zvědavý, jestli tady budou nějaký nový překážky, ty kráso, lol, bůlky, nazdár, co ta kočka, vidíte zase, nic mi neudělala, já tu kočku fakt nechápu. Tak, lidi, tak to si děláte srandu, v jaký jsem teď. Tyjo. Ne, tyjo, teď jsem zapomněl, co mám dělat. Dobrý, neuhřel jsem. Dobrý. Když my snad dáme tu 300. Tady bude voda, já jsem to věděl! Ne, biznismena máme otevřenýho a máme ještě tubemana. OK, dáme tubemana. Lol, já jsem to věděl, že tam bude ten kohoutek, protože jsem přišel. Lol, co to je?
Mně se líbí hlavně lidi, ta muzika. Nejvíc chill muzika, co tady může být, do prčic. To jsem pokazil, omlouvám se. Každopádně to je úplně nejvíc chill muzika. Já zkusím ještě toho biznicmena. Tak. Košek vypadá biznicmen. Jasný, ten má jenom kraťasy kalhoty a kravatu, no jasný. Ale jak je tady rozplácený, jak je ještě modrý, wow. Ale tyjo, to je škoda, já jsem totiž přešel přes dva už ty dřezy a ani jeden právě neměl ten kohoutek, tak teď jsem to normálně věděl, že tam ten kohoutek bude. Ale já si vždycky u toho řeknu, že to proběhnu rychle a ta voda mě nepoleje, ale ona ta voda tam asi vystříkne vždycky, takže vždycky vás trefí, když tam běžíte. No, wow, kočka hned takhle ze začátku. No něco lidi, 287, já si myslím, že dneska víc nepřekonáme, že tohle byl můj limit. Ale ještě to zkusíme za toho modrýho. Teď jsme si dali trošku jako delší tradičním biznismenem, tak si dáme i delší s tím modrým. Ale vidíte, už máme 152 a nějaký ty skiny tam vlastně byly od 200, takže opravdu není to vůbec těžký našetřit ty peníze na nějaký ty. To se mi zase líbí. A i ty peníze můžete vydělávat tím, že budete koukat na ty reklamy. To se mi taky líbí, že třeba kolikrát někomu třeba ty reklamy vadí, no ale přece jenom, když za to dostanete tu herní měnu, tak je to vlastně odměna i pro vás. Něco jako třeba v Shakes and Fidget, tam třeba mi ty reklamy taky nevadí. Takže když je to tímto způsobem udělaný, tak já jsem normálně blbec. Já to chtěl normálně rychle sebrat a už běžet, jo, ale já jsem to zapomněl sebrat. Ne, teď umřu, neumřu a mám bulky. Wow, ty moment, takže s biznismenem, dobrý, můžu přeběhnout. Ono je lepší asi se ze začátku trošku potopit a pak z toho. Ty kraso, ale to zase není dobrá taktika, protože teď jste viděli, teď jsem byl rozjetej. A jak se mi to vymstilo, wow. Rychle párečku, zakloň se, wow. Tak, teď jsem to už nepodělal, teď jsem to už sebral. A jedu. Stop. Kočka, dobrý, tady je co, dobrý, můžu vyjet nahoru. A tady si odpočnu, to vždycky pomoc, jak se o to zastavíte. Hele, druhý umyvadlo, lidi, takže teď jak bude další umyvadlo, tak se na mě zastavuju. Protože tam 100% dobrý. To je vždycky jako mám pomoc, jak se o to takhle zastavím, tak si jakoby odpočinete, no co jsem měl teď dělat? Teď to normálně nešlo udělat. Tak umyvadlo a žádná voda. No tak teď tam bude z toho, teď. Taky ne. Oh, a mám zase bulku. Lol. Kočka v pohodě. Kočka mi vůbec strach nedělá, to nevím co bych, to bych musel by asi mega rychlej, dobře vydrželo mi to, tak. Lol, teď mi to ta voda sundala, ale vůbec nevím. Oh, tak to byl kousek. Lol, tady musím potom zastavit, protože ty meče jsou tady hned takhle za sebou. Yes, nový rekord, my dáme tu třístovku. Lol, teď jak to, že mě to nedošláplo. Jo, on je to frozen, ne, lidi to stěl, jo, ale dali jsme jí. Dali jsme tu třístovku. Ježišmarja, ale já jsem trumpeta, protože já si říkal, proboha, proč se nic nehybe a já jsem nevěděl, že jsem sebral frozen. No nic, dali jsme tu ale přístovku, takže za to jsem mega moc rád. 300 lidí, 300. A já jsem naschvál na vás zvědavý právě, kolik máte vy, protože jsem si 100% jistý, že určitě se tady najde někdo, kdo tady tu hru hraje. Protože říkám, je v trendy, je nově populární, nebo nově, určitě oni už víte delší dobu. Já už ji tam právě taky delší dobu právě v tom obchod Play, nebo právě tady třeba v Apple Store, taky tam právě vídám tady tu hru. Tak konečně jsem se k tomu dokopal. Říkal jsem si, že by to zase chtěl nějakou klasickou mobilní ochutnávku, tak tady máte. Takže budu moc rád, když právě zanecháte like. Budu samozřejmě dál natáčet nějaký mobilní chudnáky. Pokud máte nějaký tipy na hry, tak rozhodně napište do komentáře. Každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí a uvidíme se příště. Tak ahoj.